koupování. Ukážu vám, jak to vypadá to mořek a je to krásné. Voda je teplá. Jdeme najít klad. Tak počkej, musíme podívat na kartu, na mapu. Tak, tady máme start, moře máme. Pak jdeme do Palmy. Jdeme do Palmy, bazén. Pak přijedeme tam, kde je kytky. A pak přejdeme přes... Ne, pak do bazénu. Do bazénu, přechod. A co jdeme? Do Tady je výtah. A tady máme svůj dom. A tady máme svůj pokoj. Jo. Tak jdeme. To je za křížiky. No já myslím, že se možná nějaký pro nás dárečky nebo nějaké překvapení. Musíme to podívat po cestě. Tak jdeme po cestě. Tak, máme. Jo, my jdeme Palmu. Hledat Palmu. Tak, tady je Palma. Tady je velká. Podívej se, velká je Palma. Možná tu bude někdo tady? No podívej, pořádně se podívej. Co tam je? Dáreček. Tatu. Tak mám první dáreček. Ukaž co tam máme. A tady je to tady lepí to na ruku nebo na nohu. Tak, no jdeme dál. Tak. Tak, co máme dál? Tak, jdeme správně, protože máme bazén. Na mapě je taky bazén. Jdeme dál. My už tady vedle bazénu a jdeme dál. Tak, kouknu jsem, jdeme. Jo. Tak to mám kartu. Prvně byl start, možná bylo se na Palmě, pak jdeme do bazénu, pak jdeme do tunelu, vchod do našeho pokoje a pak máme zase taky takový dáreček, ale to nevím. Jaký. Tak. Jdeme. Kočička, koukejte. Ale je to malá. Něco jsem našel. Hurá! Tak, máme druhý křížek. Tady. Druhý křížek máme. Tady máme. To můžeme dát tady a tady. Nebo tady. Teď musíme jít do výtahu. Jo, do výtahu a pak tam. A pak do pokoje. Tak pojďte. Jdeme a budeme čekat, až to přijede. Asi tady. Už se přišli. Tak pojďte vevnitř. Myslíš, kde to bude? Já se podívám tady. Ne. A tady. Na balkonu. Za zaslonu, podívej se, za zaslonu to je. Co tam je?